Ahoj, vítejte u nového vlogu. Dneska máme sobotu, je něco okolo 7. hodiny. Já jsem teda dneska byla dopoledne v práci, protože jsem tam ještě potřeba vyřešit něco urgentního, tak jsme tam byli s tém spolu. Pak jsem přišla domů, dala jsem si sprchu, umyla jsem si vlasy a měla jsem v lednici zbytek jahod a nechtěla jsem je dávat do mrazáku, tak jsem z toho udělala dorce zakysaný smetany. A tady máte pár záběrů. Chystáme dolů k našim na grilovačku. Dneska máme neděli a my se s Toušem vrháme na velký úklid. Už to potřebuje. Ale s jeho tempem to úplně nevidím na nějakou další procházku, protože to je každý keř, každý křoví, což je to stejný, ale... Tejo, ne, pojď sem, jdeme tady. Jdeme. Ale je teda, protože je vedro, tak hezky aspoň fouká, takže je to příjemný. Tak kam jdeme? Tam nikdo není. Občas, když jdeme spolu večer, tak jako divně za mě... kouká, tak jsem vždycky taková jako zmatená, jestli se na někdo stojí, nebo nestojí. To je trošku nepříjemný, to už jsem říkala několikrát, že by to nemusela dělat, ale prdelce je to jedno, že? Ať se mamka bojí. No. Tak jdeme dál, pojďte uši. Jsme asi 20 metrů od baráku, takže jsme opravdu ještě nikam jako moc daleko nedošli. Fouká. Tyjo. Nezdár.
ideální na ty teplý dny. Že jo, kde máš ledík? No. Hele, klouže ti to? Je to dobrý? Jsem teď akorát dotočila letní lookbook. To znamená, že mám 3 videa a 2 vlogy a ani jeden se stříhaný. Se zrvá, kde to udělám? Ne, teď jsem ten lookbook točila asi hodinu, takže si myslím, že to stříhání bude asi jednodušší tady v tomhle případě, ale než to nachystáte, než to sklidíte, než se vejdete do záběru, což mě většinou trvá, protože asi ten objektiv úplně nemám stavěný k tomu, abych něco na takového natáčela. Takže mi to chvilku trvá, ale natáčela jsem to hoďku, no. A mi trošku vedro. Ale ne, doufám, že se vám to bude líbit. Je to pár outfitů, takových jakože prostě od každého něco. Nejsou tam jen jakoby šaty, no. Takže doufám, že to bude fajn a ještě přemýšlím, jestli do toho dám jako povídání, aby to bylo takový jakože lepší než jen video s písničkou. Takže to bych musela sestříhat a ještě pak něco nahrát, no. Tak uvidíme, jak mi to půjde všechno. Tak omlouvám se za ten rachot, co možná slyšíte, ale prostě u nás v neděli musí lidi sekat, což nechápu, ale okej. No a já se jdu pustit poslední část mého úkolu dneska, jak uklidit kuchyň, protože jsem si to udělala trošku bordel. A musím to uklidit. Mám ráda vařím, ale je po mně hrozný nepořádek vždycky. Takže mám čistou myčku, takže ji musím vyndat a musím tu umýt asi těch 5 hrnců, co tu mám, panviček, dohromady. Jak jsem mluvila o tom nepořádku z natáčení, tak to je tady. Takže jestli se chci dneska vyspat, tak to musím uklidit. Asi neříkala, že už jsem přečetla toho Tatera a můžu ho teda doporučit, protože to bylo úplně bezvadný. Já jsem ho přečetla asi za 10 dní a to čtu jenom knížky večer a naprosto boží. A teď čtu, teď jsem dostala od Honzovýho nevlastního bráchy a přítelkyně k narozeninám tady ty tichý roky od Aleny Morshenový. Jsem to na začátku, asi na kolikáta, jo. Dneska máme úterý, my jsme se teď vydali s tém na procházku a jsem poštípaná od kopřiv a upopálená. To polí. Ne, jsem blbě vybrala cestu já, ale chtěla by se, my jsme šli třeba nejdřív na pole. Viď? No, můj den dneska začal suprově, když jsme ráno vstala, zjistila jsem, že nám totálně protíká umyvadlo. Takže snad zítra přijedu pánové instalatéři to opravit nějak, nevím, jestli budu dávat nový umyvadlo nebo jen ten vyměňovat ten sifon. Nemám ráda tady ty technické věci, ale vždycky mi přijde, že... Pardon, to nějaká losa nebo včela. Vždycky mi přijde, že prostě všechno se pokazí vždycky najednou. Včera mi nešlo dávat klíče do zámku. Jsem si říkala, že jestli na státní svátek budu hledat nějaký zámečníky, tak mě opravdu odvezou. No, nějak jsme to pak vyřešili a nechci to zatím řešit, ale bojím se, aby to nemusela řešit někdy jindy. Ideálně třeba večer, no, ale tak snad to bude v pohodě. No, k véče si dneska asi udělám pizzu. Dlouho jsem ji neměla. A už nemám žádný těsto, takže si musím dělat klasicky od základů, ale ještě jsem byla dneska v obchodu si pár koupit jenom drobností na to. Takže už se na ní těším.
No a teď mi vlastně došlo, že jsem včera ani nic nezatáčela. Nenatáčela, protože on zase vrátil asi o půl jedný nebo ve 1:45 z toho Třince. Takže jsme ještě vezla nějaký kluky do Vršovic. Tomu jsme přijeli asi ve 1:45 ráno. A druhý den jsem byla úplně vyflusla. Díky bohu bylo tak hodný, že ráno došel s Teušem. No a pak jsme měli takový pohodový dopoledne. A pak jsme vyrazili, protože jsme měli hrozně oba dva chuť na buchtický se šodo. Tak jsme koukali, kam bychom mohli, a on už je teda měl v tom i v kafečku. Tak jsme si řekli, že vyrazíme do Myšáka a excelente, jako výborný. Já jsem měla teda menší porci, on měl větší porci. Dali jsme si k tomu kapučínko a výborný všechno. I limonáda byla dobrá. To je takový pěkný, takový to retro, prostě úplně ještě za těch našich babiček, a vedle nás tam seděly tři babičky a šly na pohár. To je takový hrozně roztomiloučky vždycky, když vidíte ty starší lidi, jak se prostě to užívají a nesedí doma, no. Tak jsme se pak jenom prošli po Václaváku a na příkopy trošku, a pak jsme vydali zase domů za Teušem a vlastně se ještě stavovali na chodově. Si něco koupil on, já nic teda, překvapivě. No a najednou byl odpoledne, nebo 5 hodin, přijeli jsme domů 6. Začala jsem vařit, přijeli ještě jeho rodiče a byli jsme chvilku ještě s naším pak na zahradě. No a najednou bylo 8:30, najednou pak 10. Tejo, stůj! Takže tak. Takže krásný, pohodový pondělní ráno, volno. Tak, těsto mám hotový a nechám si ho tak 50 minut nakynout. A pak hurá do boje. Trvalo mi to asi 10 minut, takže to je v pohodě. Máme pátek a já jsem teď 2 dny, 3 dny, no 2 dny, jsem teď nic nenatáčela, protože to byla taková nudná klasika do práce, z práce. Ale ve středu jsme s mamkou byli na Černáku v IKEA po dlouhé době. A mám tam pár věcí, takový blbůstky, co jsem si koupila, teď vám to ukážu. Klasicky jsem si koupila svíčku, tu vanilku, protože to zbožňuju tu vanilku jejich. Pak jsem si koupila tady tenhle roztomilý hrneček. Ten je úplně boží. Já jsem takový typ člověka, co mám ráda prostě každý jiný hrnek. Teď mě to přijde takový jako, nevím, takový hezký hezoučky, že prostě každý hrneček je jiný, každý má svůj. Pak jsem si koupila, jo, jenom takový ty jejich sáčky na potraviny. A pak jsem dokoupila nám tady tyhle malý šedomodrý talířky, protože když jsme si kupovali naše nádobí první, tak jsme si asi koupili nějakou limitovanou edici, netušíme proč. Tak víte, máme ty hranatý. A už je prostě, fíky nemají. Už je tam nemají asi rok. A 4 jsou málo, no. Takže sem prostě máme 2 nádobí. No, máme ty hranatý a pak máme tady ty velký. A tady ty jsem kupovala v té jejich jakoby druhý jakosti. Nic tomu talíři není. Takže asi stál 29 korun, myslím, že jeden. A mají úžasný, mají černý, modrý, růžový, tady ty takový šedomodrý, světlé. A jo, a takový hezký béžový ještě. Ta IKEA je, to je prostě na tady tyhle blbůstky, to je normálně za tresta mít, protože člověk se fakt musí hlídat. Ale nekoupila jsem si žádnou kytku. To bylo jako za vítězství, protože já jsem na kytky úplně ujetá. Teda teď jsem si žádnou dlouho nekoupila, ale jinak jsem na kytky ujetá, no. No a co se ještě dělo? Nic, no.
Teď řešíme dovolenou, tak jsem zvědavá, jak to dopadne, ale to vám když tak řeknu víc v příštím vlogu. Tak a já bych tady ten vlog už ukončila. Budu ráda, když mě začnete sledovat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na blogu, popřípadě tady na YouTube. A uvidíme se brzo u dalšího videa. Ahoj!